Hezký večer všem, já se jmenuji Pavel Suchánek, děkuji organizátorům za možnost tady promluvit, teď jmenovitě Ance. Vám děkuji za vaši pozornost a za vaši účast, už je to dlouhý, tak já to zkusím trošičku zkrátit. Mně, když byla prezentovaná tahleta možnost se tady dneska zúčastnit, tak mně bylo navrženo, že by bylo fajn, kdybych promluvil o své lásce k jídlu. Já jídlo mám velice rád, ale nebylo tomu vždycky tak. Nicméně možná pár slov o Restu jako takovým, nebo o službě Restu.cz, kterou určitě všichni znáte, pokud ne, tak po dnešku budete. Restu je takový prostředník mezi hostem a restaurací. My se snažíme, aby ta transakce, ta rezervace byla co nejjednodušší, co nejrychlejší pro toho hosta, aby našel na Restu veškeré restaurace, měl tam jídelní lístky, mohl se podívat na aktuální hodnocení a ten jeho začátek ty cesty do restaurace byl co nejpříjemnější. Na druhé straně pro tu restauraci to má výhodu v tom, že nejenom získá hosta, který už jde dobře naladěný, ale taky pomáháme digitalizovat jejich zákazníky a pomocí digitalizace dokážou si ty svý hosty trošičku segmentovat a oslovovat je personifikovaně, tak, aby se do té restaurace potom vrátili. Já jsem si vybral pár fotek jídel, protože motem tohoto setkání je Startup Camp má hlad, tak já bych vám rád dělal chviličku chutě, než tady možná něco ochutnáte doopravdy. Když teď budu mluvit trošičku o sobě, tak poté, co jsem se narodil, tak jsem vyrůstal na farmě a to v žádném případě nebylo příjemný v tom smyslu, že jsme jako děti chodili hodně často na pole a pomáhali. A když jsem si říkal, že jestli takhle se vyrábí jídlo, tak rozhodně s tím nechci mít nic společného, chci být do toho naprosto distancovaný. Pak nějaká moje další štace mě zavedla na fakultu potravinářství, kvasnou chemii, protože jsem chtěl vařit svoje pivo. Nevím proč, v té době jsem ho ještě ani nepil, ale tam už začal takový nějaký vztah nebo koketování s potravinářstvím. Později mě osud odval do Kanady, protože jsem se chtěl věnovat svýmu koníčku a to byl hokej. Ale s potravinářstvím jsem už opravdu nechtěl mít nic společného. Začal jsem pracovat i v bance, která z okolností byla zemědělská. A celou tu dobu jsem se snažil o to potravinářství nějak vzdálit, až teprve když jsem pracoval jako korporátní bankéř tady v Praze, tak jsem měl možnost ochutnat tady výborný restaurace a tak nějak si najít cestu k tomu dobrému jídlu. Dneska chodím do Prakulu vařit, strašně mě to baví, vařím doma, děti to mají strašně rády. Pro ně jsem ten nejlepší kuchař na světě, což mě moc těší. A možná na tom vodním slajdu uvidíte tu 600 nebo 600 000, to je 600 000 hostů, který Restu už usadilo v restauracích. A za to jsme moc rádi, děkujeme i vám, pokud jste nás využili a zarezervovali stůl. A doufám, že si stáhnete případně mobilní aplikaci a budete tak činit i do budoucna. Děkuju vám, hezký večer.